Čau, nazdar. Za mnou vidíš ikonickou věc v Praze. Jedná se o pražský metronom. Tady na tom místě dřív stávala obrovská socha Stalina, ještě za dob komunismu. Takže po revoluci tady udělali takovouhle krásnou symboliku toho, že vlastně čas komoušů už vypršel a tím pádem se socha Stalina zbourala a postavil se tady ten metronom na pražském tady jednom z nejhezčích míst, kamarádi. A jsem tady dneska v dešti, sice prší, jsem mokrý jak slepice, ale to nevadí, protože jsem tady, přátelé, asi s nejhezčí pozvánkou ever na mém kanále. A jdeme na to, jo? Takže metronom jste viděli, to je jasný, a teď se posouváme na to, na ten hřeb téhle pozvánky, kamarádi, takže check it up. Právě vidíš za mnou celou Prahu jako na dlani. Úplně všechno mi leží u nohou právě teď, kamarádi. Takže tady z pražského Stalina, jak se tomu tady v Praze říká, vás zdravím a chtěl bych vás pozvat na dnešní stream, který pokračuje teda z minula, samozřejmě Beta Legionu, jak jsem slíbil v neděli, pokračujeme dneska v úterý a bude to, kamarádi, klasicky ve 20.00 na mém kanále na Twitchi. To znamená, že přijď večer ve 20 na twitch.tv/kovy88 a budeme pokračovat, kde jsme skončili v neděli, to znamená v Betě Legionu. OK, kámo. Takže hele, já se loučím tady od metronomu, který teda odbíjí čas komunismu, a loučím se s váma tady sice v dešti, mám mokrou kameru, mokrý jsem celý, ale ten výhled, kamarádi, za to stojí. Takže zdravím vás, zdravím Prahu a vidíme se večer v 8 na Kovy/Twitch.tv/Kovy88. Klasicky, jak to znáš, kámo. Tak ahoj, čau.